Tak basketbal je pro mě vášeň a radost. Basketbal je pro mě nejlepší práce na světě. Basket pro mě znamená nadšení pro pohyb a hlavně vášeň. Basketbal pro mě znamená kámoše a zábavu. Basketbal pro mě znamená radost a volnost. Práce, ale hlavně zábava. Basketbal pro mě znamená minimálně půlku života. Oba moji rodiče hráli basket a já jsem vždycky chtěl být jako oni. Basketbal mi v podstatě otevřel svět, můžu díky němu cestovat a poznávat různé nové země. Basket pro mě znamená soutěživost a vášeň. Basketbal pro mě znamená vášeň a radost ze hry. Satoransky on the push, Satoransky! Wow. Satoransky floating one high! Oda on the runway!